Dobrý den, milí diváci. Vítám vás ve hvězdných radách, které jsou v tomto roce poslední. Tento rok byl pod vládou Luny a vlastně ty témata, které jsme řešili, tak to byla rodina, domov, zdraví, mateřství, vztah k dětem, k druhým lidem, k našim rodičům, vztah k našemu tělu a ke všemu, prostě, co nás obklopuje. Měli jsme dostatek času se zamyslet, zastavit se. Mnozí z nás byli na home office, byli s dětmi doma, které museli učit a starali se o své rodiče, kteří nemohli nikam moc chodit, nakupovat. Takže berme to i tak, že vlastně nás to učilo takovým úplně jiným životním lekcím, než na které jsme normálně zvyklí. A tento rok, který je před námi, je rok 2021 a ten je pod vládou Saturna, takže opravdu nedostaneme zase nic zadarmo, ale věříme, že ty těžší zkoušky, že jsme si prošli už v tomto roce 2020. Podíváme se na novoluní a na úplňky, které se budou odehrávat v měsíci prosinci. Novoluní ve znamení Střelce bude v pondělí 14. prosince v 17 hodin 16 minut. Co je novoluní? Novoluní je, když vlastně Luna se přiblíží ke Slunci, takže vlastně oba tyto objekty, to Slunce, které představuje yangovou mužskou sílu, naše já, i ta Luna, která vlastně představuje v podstatě jinovou sílu, a to ženství, to mateřství, tak jsou ve stejném znamení vedle sebe. Takže navzájem se vlastně jako posilují. A novoluní je vždycky jako ten nový začátek. My se máme zastavit, udělat si čas na takovou revizi toho, co my chceme do budoucnosti, které věci chceme změnit, které věci chceme zharmonizovat, které věci chceme napravit, které chceme uspíšit a tak dále. Takže jde o to mentálně se soustředit a vlastně vysílat ty myšlenky, ty přání o těch změnách. A určitě ty změny jsou velmi důležité a ta změna je vždycky vnitřní. To vnitřní vlastně se projektuje ven a když se na sobě pracujeme, když se změníme, tak vlastně i ty okolnosti kolem nás se začnou opravdu měnit. A já musím říct, že sama za sebe jsem zažila velké vlastně změny, ale vedlo to opravdu zevnitř, že jsem se ptala po tom, co má v životě cenu, abych dělala věci, které mají smysl a jsou v souladu s božským plánem. Protože jen tak je člověk jako spokojený a má to napojení a má tu energii vlastně k tomu, aby tady dělal věci, které jako má dělat, které ho těší. Tak novoluní ve Střelci, to je novoluní, které nás vede k takovému plánování, k různým předsevzetím, že Střelec je znamením takových jako vlastně učitelů, rádců, je to ten moudrý kentaur, ten Chiron, který nás vlastně vede tím životem, jeho vlastně znázorněním je právě to napůl zvíře a napůl člověk, čili ten kůň a člověk s tím šípem a on lukem a šípem a on má ten záměr, on má, musí mít před sebou ten cíl a víme, že vlastně jenom ti lidé jsou prostě úspěšní, kteří vědí, co chtějí a jdou si za tím. Protože ti, co neustále mají tisíc různých nápadů, tak většinou nemají čas, energii i peníze ty věci dokončit. Tak já i nám všem přeju, aby jsme se zaměřovali vlastně na věci, které jsou podstatné, které jsou dobré pro nás, ale které jsou dobré i pro ten celek, protože my žijeme v té široké a lidské rodině, tak abychom byli prospěšní i těm ostatním, ale v tom případě musíme být my ta jednotka, která je zdravá, která má energii, která je harmonická a která je milující. A o to jde, aby jsme znova našli vlastně tu lásku jeden k druhému, aby jsme zase obnovili lásku člověka k člověku, protože právě to je to, co v našem světě
chybí. Je tu soutěživost, je tu kritičnost a tak dále. No a když vlastně se někde zaměříme na to, že chceme ty věci změnit právě v tento den, tak ty energie jsou velmi silné. A když poprosíme o to, aby se nám objevil ten záměr v životě, tak to jistě každému z nás přijde. Můžeme si udělat vlastně takový osobní rituál doma, a vyčistíme vlastně ten prostor třeba bílou šalvějí nebo čímkoliv, prostě co máme rádi, zapálíme svíčku. Barvou tohoto dne je vlastně modrá, takže modrou svíčku. A vlastně tím živlem je právě oheň, takže se zaměříme vlastně do toho ohně, díváme se do té svíčky, která plápolá, a myslíme na to, aby jsme očišťovali svoji mysl od všech těch negativních nánosů, těch negativních zpráv, které k nám stále vlastně dotírají z toho vnějšího světa. Takže plánujeme i různé cesty za poznáním. Věřme tomu, že vlastně v tom létě a na jaře už se všechno přece jenom uvolní a že vlastně bude určitě lépe, tak abychom mohli vlastně zažívat i věci, které nás těší, baví, aby jsme se učili. A právě střelec je vlastně tím znamením toho poznání, toho spojení s cizinou, s lidmi, kteří žijou úplně v jiných kulturách, v jiném společenském, politickém vlastně zaměření, mají třeba jiný náboženský systém víry a jde o to se všichni jako propojit, poznat se a pochopit vlastně ty druhé, protože ten druhý jsem já taky. Jo? Takže jak se říká, že vlastně neubližuj tomu druhému, protože ten druhý jsi právě ty. Tak vlastně takovým symbolem tohoto dne je krásná zlatá labuť. Jo? To je poslední den lunárního cyklu a ona znamená vlastně, ukazuje na takovou tu nutnost té rovnováhy mezi dobrem a zlem, mezi světlou a temnou stránkou. K tomu vlastně slouží ta energie, aby jsme dokončili takovou tu transformaci, protože my nemůžeme tvrdit, že na světě je všechno jenom dobré a pozitivní. To je lež, ale taky není všechno jen temné a negativní. Takže my musíme stále hledat tu rovnováhu mezi tou temnou a světlou stránkou v sobě, ale i v ostatních lidech, ve světě a tak. Takže uděláme si takový volnější den, jestli to jde, že jo, po práci, tak relaxujeme. Určitě si nenaplánujeme nějaké předvánoční úklidy, nákupy nebo nějaké náročné aktivity, ale opravdu se soustředíme sami do sebe a hledáme tu podstatu, tu pravdu a tu spokojenost prostě v sobě. A tu opravdovou spokojenost můžeme mít jenom tehdy, když jsme ve spojení, máme to spojení se zdrojem. A dalším symbolem tohoto dne je lampa, neboli svíce. Takže a to je první lunární den, který ukazuje na nové začátky. Že to staré se už vyčerpalo a že máme jít, otočit se od toho starého a jít k novému. Což nám kolikrát nejde, že jsme opravdu zaměření do té minulosti a stále vlastně probíráme ve své hlavě to, co se stalo, proč se to stalo, že jsme mohli jednat líp, nebo že jsme vůbec nejednali. Mohli bychom dojít i k tomu, že odpustíme nejen ostatním, ale někdy je velmi těžké odpustit i sobě právě ty chyby, které děláme. Takže si čistíme hlavu od toho zbytečného balastu. What is done is done, čili co se stalo, to už se stalo a to už můžu napravit jenom tím, že budu mít jiný postoj k druhým, k sobě a že se budu snažit o to být takovým jako vlastně lepším člověkem. No. A vlastně v tento den je to tak, že co si mentálně stvoříme, to se také stane. Čili pracujeme na těch vizualizacích, na tom, abychom prostě si představovali
tu budoucnost. My vlastně tady tvoříme dohromady ten nový svět, tu novou skutečnost, takže je dobré se odpojit od těch negativních zpráv, od těch prostě temných věcí a hledat opravdu, kterých je dost, takže hledat to světlo a to dobré. A já jsem kdysi byla na takovém indiánském rituálu a meditovali jsme a nic jsme nepojídali ani nepili, takže úplně s čistým vědomím a mně se objevila, přede mnou se objevila hlava jaguára a on vlastně mi řekl, nezaměřuj se na temnotu, zaměřuj se na světlo. Byl to velmi silný okamžik v mém životě a to vůbec nepřeháním. A bylo to taky tím, že vlastně tam byl ten indiánský šaman a byli tam prostě krásní lidi, který ta naše společná energie byla velmi silná, byli jsme velmi otevření. Takže takovéto zprávy vlastně z toho duchovního světa, když se otevřeme a nebojíme se, tak přicházejí. Takže nezaměřujme se na tu temnotu, ale zaměřujme se na světlo. A máme tady středu 30. prosince, kdy bude krásný, silný úplněk ve znamení raka. A bude ráno v 4 hodiny 28 minut, takže v 4:30 ráno. A protože právě znamení raka patří vlastně k luně, tak můžeme očekávat, že to bude velmi silné. Bude to před koncem roku, čili před tím Silvestrem, takže ty energie mohou být docela zajímavé. Vlastně v době, kdy je úplněk, tak je slunce ve znamení jednom v Kozorohu a ta luna je v opozici, čili je proti a mezi sluncem a lunou je vlastně země, takže na ní působí dvě protichůdné síly. Takže na veškerou floru a faunu, která je na zemi i na nás, na lidi, vlastně působí ty dvě síly, které jsou protikladné, řekněme. Tak právě proto se říká, že vlastně v tu dobu jsme takový jako podráždění, napjatí, je nám fyzicky třeba i zlé. Zvláště to působí teda na vodní znamení, jako je právě rak, jako jsou štíři a ryby, které jsou taky velmi citlivé. Takže úplně jak i vidíme nádherně na nebi, od jakživa nás okouzloval, naše předky, že jo, prostě je to něco mystického, krásného, je to to nejbližší těleso vesmírné, které my vidíme. Jo, takže mnozí třeba lidé jako špatně spí, nemohou se soustředit na nic, jsou prostě takový lítostiví, jo, takže vlastně ten úplněk vždycky platí takový den, dva před, v den úplňku a den, dva dny po úplňku, čili takový 3-4 dny je ta energie toho úplňku velmi silná. Takže můžeme sami na sobě, když máme ten lunární kalendář, pozorovat vlastně tu změnu těch nálad. A takže víc jako doporučuji více tak usebrat, nic moc jako neřešit, žádné domácí konflikty, že jo, nějaké, snažíme se být v klidu prostě. A vlastně ten lunární cyklus tím úplňkem a v podstatě vrcholí. Jo, je to vlastně ta plná síla, pak prostě zase ta luna začne ubývat postupně k tomu novoluní. Takže ví se, že se zvyšuje kriminalita, že jsou různé autonehody, že prostě lidé prostě mají opravdu takovou napjatou prostě v sobě takové napětí, jo, neklid, psychika je taková rozhozená, jo, změny nálad a tak dále. A většinou taky my ženy, protože jsme citlivější, tak můžeme silněji na ty úplňkové dny v podstatě reagovat. A tak je to ta cykličnost vlastně těch přírodních jevů, které se střídají každý ten měsíc a když se dokážeme nalaďovat
a být jako v souladu vlastně s těmi vlivy, tak nám to pomáhá v životě. V podstatě, když známe ty astrologické konstelace, teď se neustále opakuje vlastně konstelace, která nastane 20. prosince, a to je Saturn v konjunkci s Jupiterem, tak všichni o tom stále mluví, že to bude vlastně takový přechod do znamení vlastně vodnářského, do vodnářské duby. A vlastně ty okolnosti, které jsou kolem nás, ukazují na tu nutnost, aby jsme se proměnili. A právě tento den, kdy Luna bude ve svém vlastním znamení, kdy většinou budeme všichni prostě koncem toho roku doma, tak je fakt opravdu skvělý k tomu, abychom se zastavili, protože celý ten rok je pod vládou Luny. A abychom mysleli na své blízké, abychom vlastně jim věnovali svůj čas. Všechny nemůžeme navštívit, ale můžeme jim vlastně zavolat, můžeme jim napsat, můžeme prostě projevit přízeň, lásku, vlastně nějaký zájem o třeba i širší rodinu naší, a čili různé tety, stříčky a tak dále, sestřenice, protože ta lidská rodina je velmi důležitá, aby jsme podporovali vlastně tu sounáležitost těch našich vlastně nejbližších lidí. A úplně k vraku je právě to období, kdy se zaměřujeme vlastně na ty aktivity, které jsou spojeny vlastně s rodinou, s domovem, jsou spojeny vlastně s tím mateřstvím, jo, s péčí, starostí o druhé. Takže máme po těch Vánocích, máme rozbalené dárky a můžeme se radovat prostě přítomnosti našich blízkých a milých. A vlastně v tento den je symbolem tohoto dne je zvon, je to 17. lunární den a také se mu říká vlastně hrozen. A je to takové posílení vlastně ženské energie. Jeho takovou patronkou tohoto dne je ta indická vlastně bohyně Shakti, která je vůbec vlastně symbolem toho ženství. A takže bychom měli my ženy se radovat. Měli bychom vlastně si udělat čas sami na sebe, abychom vlastně se dokázali soustředit na to, v čem jsme šťastné, co nám dělá radost, a abychom věnovali chvilku prostě opravdu sobě, svým záměrům, svým plánům, tomu, co prostě můžeme udělat pro sebe a pro druhé taky. Takže je to vhodný den i vlastně k tomu, abychom se propojovali i na té tělesné oblasti s partnerem, aby vlastně jsme si navzájem předávali lásku. Takže úplně k vraku je úplně ideální pro takové souznění a propojení a posílení vlastně té lásky, kterou v sobě máme úplně všichni, ale neumíme ji projevit. A já vám, milí diváci, přeju do toho nového roku, aby jste byli všichni spokojení, abyste byli v plné síle, energii, zdraví, abyste našli ten svůj životní potenciál, abyste naplňovali vlastně svůj životní plán, protože jenom tehdy je ta duše vlastně šťastná, abyste žili v klidu, v harmonii a lásce. Tak vám přeji co nejlepší rok 2021 a budu se s vámi těšit. Naschledanou.